Policie, jménem zákona, stoj! Lejni si na zem. Prosím tě, já ti dám telefon. Volal operační, zavolej mu znova, že nám posílal hlídku. Jo. Máš u sebe nějakou zbraň? Ne. Žádnej nůž, nic? Ne. Který kapse říkám? Nebo no, asi v levý. Asi v levý, jako v tým. Ježišmarj. Jo, kam jsi, jo. Takže tady to už je vypáčený, jo?